Ahoj, tak díky, že jste přišli. Já vás tady vítám na solidární demonstraci s lesní okupací Danenrodského lesa, neboli Dany, která se jmenuje taky Valštat asfalt, neboli les místo asfaltu, což máme tamhle na banneru. Tuhle demonstraci spolupořádají kolektivy Limity jsme my, Socialistická solidarita, Anarchistická federace a XR, Extinction Rebellion. A původně to měla být demonstrace proti kácení, který se teďka v tom lese děje, což všichni určitě víte, protože jste tady. Původně to měla být teda demonstrace proti kácení a měla vyjádřit solidaritu s aktivistkama a aktivistama, který ten les okupují a tomu kácení se snaží zabránit a na kterých je páchána šílená policejní brutalita. Ale momentálně se trochu změnila situace a včera padnul poslední okupovaný strom, který stál v tom hlavním vytyčeném úseku trasy dálnice A49, která má ten les protnout. A tím pádem to znamená, že okupace byla vyklizená, trvala dlouhý a hodně vyčerpávající 2 měsíce. Ale to pořád neznamená, že je to konec, protože kácet se bude dál, za prvé. Za druhé se pořád ještě musí zabránit tomu, aby se v tom lese postavila dálnice. Za třetí je potřeba dostat z vazby aktivistky a aktivisty, kteří jsou tam pořád ještě držený. A za čtvrtý nechceme přece nechat A za čtvrtý, nechceme nechat to násilí, který se tam dělo, a tu absurditu celé té situace, kterou vystihuje teda to, že se vykácí les a místo něj se postaví betonový monstrum, jímž je dálnice. Tak tuhle tu absurditu a tohleto šílený násilí nechceme nechat bez povšimnutí a chceme na něj upozornit. A z těchto všech důvodů jsme dneska tady. My jsme si pro vás připravili pár proslovů. A první má Kuba z kolektivu Limity jsme my a bude mluvit o lese, bude mluvit o stavbě té dálnice, víc vás uvede do kontextu a řekne vám něco o té okupaci, která tam teda doteďka byla. Tak ahoj, já budu mluvit o všech těch věcech, o kterých přede mnou už Bětule říkala, ale nejdřív chci, aby jsme si to mohli trochu líp představit, to, o čem vlastně budu mluvit. Takže pokud máte volné ruce, tak vás teďka všechny poprosím, abyste si vytáhli telefon. Jo, udějte to fakt, myslím to vážně. A vygooglete si pršíka lískového. Právě pršíci lískoví spolu například s čolky z rodu Triaturus nebo černí čápy žijí v Danenrodském lese uprostřed Německa, uprostřed státu Hesensko, mezi městy Frankfurt a Kassel. Jsou to všechno chráněné druhy a Danenrodský les pro ně funguje jako uzavřený ekosystém. Spousta lidí v Česku si les představí jako smrkovou monokulturu, která padá pod náporem kůrovce, ale Danenrodský les je něco úplně jiného. Je to zdravý, převážně bukový les, má více pater. Stromy v Danenrodu jsou mnohdy i 300 let staré, což je jen o 100 let mladší než jedny z nejstarších stromů například v Bobínském pralese. Zároveň je v Danenrodském lese čistá podzemní voda a je takzvaným Wasserschutzgebietem, neboli zónou ochrany vody. No a z tohohle krásného živého lesa bylo právě vykáceno okolo 80 hektarů a dalších 30 hektarů má ještě padnout. Ta celková plocha je pro srovnání velká zhruba jako 30 Václavských náměstí. No a takto vykáceným úsekem má následně být vedena spojka již rozestavěné dálnice A49. Německá oficiální rétorika nám říká, že se jedná o důležitý stavební kámen, který vyplňuje mezeru v transevropské dopravní síti. No, ve skutečnosti se jedná o úsek, který cestu oproti již existujícím silnicím zkrátí zhruba o 11 minut. A ty silnice tam samozřejmě už jsou, kterýma se to dá obět. Když jsem byl v Dani poprvé, což bylo na Silvestra před rokem,
Při přinášení jídla na okupaci jsem se bavil s mužem středního věku. A ten mě vyprávěl, jak když byl malej, tak prostě jeho otec protestoval proti dostavbě tady té dálnice, tady tím lesem. A je to proto, že tady ten projekt je z začátku 80. let minulého století, je 40 let starý zhruba, a dostavuje se až teď po těch 40 letech právě mimo jiné proto, že po celou tu dobu se proti němu stavěl široký a velký občanský odpor místních lidí, kterým prostě jde mnohem víc o to mít zdravý les, než o to moct jet o 11 minut kratší dobu po dálnici. No a to mě dostává právě k politickému kontextu a širšímu významu Dany. Na okupaci Waldstadt Asphalt se říká usloví Das einzige, was in Hessen grün ist, sind die Räumpanzer, neboli jediné, co je v Hessensku zelené, jsou vyklízecí tanky. Tímto rčením se naráží na to, že koaliční strana, která právě tento betonářský projekt z minulého století brutálně prosazuje, jsou paradoxně zelení. Konkrétně, hlavní postavou zatím je hesenský ministr dopravy za zelené Tarek Al-Wazir. Hesenským zeleným zjevně nedochází, že to hlavní, co tam staví, není dálnice, ale jejich vlastní hrob a obří monument lidské krátkozrakosti. Stavět další dálnici v roce 2020, 5 let po schválení pařížské klimatické úmluvy 195 světovými zeměmi, je nesmysl. Podle celosvětového vědeckého konsenzu probíhá antropogenní změna klimatu a podle mezivládního panelu o změně klimatu máme necelých 10 let na její zastavení, než bude příliš pozdě. Proto je nutné investovat do dopravy po kolejích a oslabovat motorovou dopravu. Místo toho ale hesenští zelení staví další zbytečnou dálnici a Al-Wazir si na Twitter přidává absurdní příspěvky o tom, jak posílil jednu linku mezinárodní dopravy, regionální dopravy. Kromě toho, že absolutně zrazuje jakýkoliv étos zelené politiky, tak se také pohybuje na hraně platného zákona. Podle nálezu německého správního soudu byl totiž finální plán dostavby A49 schválen, aniž by bylo přihlédnuto k národním a evropským směrnicím o ochraně vody. To může sloužit jako dostatečný legální důvod k zastavení stavby, ale jediný, kdo to může v tomto případě udělat, je právě hesenská vláda. Al-Wazir nic takového dělat nehodlá. Na co je státní aparát se svými skorumpovanými úředníky krátký, nebo v čem přímo selhává a hájí zájmy destrukce a zisku, v tom ho svou silou ale předčí organizovaná síla nelhostejných lidí. A proto v tomto vzácném lese vyrostla během posledních 2 let lesní okupace Waldstadt Asphalt, les místo asfaltu. V mohutném zepření se strukturám státního a kapitalistického ničení se zde pestrému kolektivu lidí podařilo vybudovat okolo 20 lesních vesniček, bárií. V báriích se žilo mimo rámec tržní logiky. Veškeré zásobování šlo buď z darů, vlastní produkce, anebo z dumpster divingu. Do Dany šlo přijet bez jediného eura a žít tam takto neomezně dlouho. Zároveň se human animals z Dany, jak si sami říkali, aktivně zbavovali i dalších forem útlaku. Celým lesem si nesl étos antirasismu, solidarity s lidmi na útěku, feminismu, a teďka si odhodím papír, a antispeciesismu. V souladu s přirozeným životem lesa se zde pak realizoval experiment v dosahování změny pomocí vlastního života jakožto tvořivého nástroje. To hlavní, co ovšem bylo podhoubí celé okupace, byla velká láska k životu a z ní plynoucí ohromná síla a odvaha k obraně lesa. Déle jak rok stavili lesní okupantky neúnavně den po dni strámů, fošen, prken a polypropylenového lana, stromové domky a další blokační pomůcky. Sám jsem se v lese týden podílal na stavbách. Z té fyzické námahy se mi dělalo každý den špatně únavou a vyčerpáním. Výdrž, jako okupantky pracovali, je obdivuhodná. A když se zamyslíme, k čemu takto postavené struktury slouží, musíme smeknout před jejich odvahu. Téměř všechny blokační pomůcky v Dany, ať už to jsou trojnožky, jednonožky, nebo zavěšená sedotka v korunách stromů, stojí na principu, že nás nepřítel má svědomí. Protestující v každé takovéto pomůcce riskuje svůj život. Tyto pomůcky mají totiž vždy jisticí lana upevněná na zemi na některém z označených stromů, které se mají pokácet. Tato lana bývají také jasně označená, že pokud je přetnete, někdo umře. A pokud někdo takovéto lano přetne, skutečně protestující se zříkí z korun stromů k zemi. Málo kdo dokáže dát při ochraně lesa víc šanc, než takováto aktivistka, sedící ve výšce 20 metrů na europaletě, kterou drží jedno lano připevněné ke stromu, a to přímo ve výšce očí policisty. Asi jste si všimli, že jsem o okupaci v Dany mluvil v minulém čase. Právě včera, jak říkala Žbětule,
totiž byl pokácen poslední strom z okupované trasy. Může se vám zdát, že je po všem, ale Plšík, Čolek a Čáp by s vámi nesouhlasili. Představte si takový ďáblický lesík, znáte ho, ne? Když si na něj pořádně vzpomenete, uvědomíte si, že uprostřed ďáblického lesíka je široký vykácený pruh, kterým vede vysoké napětí. Ale okolo tohoto pruhu je ten les prostě živý a dokáže žít a vzkvétat. A proto i Dany je v tuhle chvíli sice lesem zraněným, ale je lesem živým a schopným se zahojit. A stejně tak i široké vzpurné hnutí, které kvůli ochraně lesa povstalo, s bouráním posledního treehouse neskončilo. Bezprecedentní policejní zásah, provázený zvěrstvy, o jehož nelidské brutalitě ještě uslyšíte, zradikalizoval tolik lidí tak moc, že si policie a vláda snad ani neuvědomují, jak moc se to ještě bude mrzet. V Dani se také říká, chtěli nás pohřbít, ale netušili, že jsme semínka. Ještě je co zachránit. Ještě je, jak to zachránit. Hesenská vláda ukázala světu svou technokraticko-nelidskou tvář a tím se před celým světem zbavila legitimity. Ale ta dálnice ještě nestojí. Společnou silou, jako hnutí lidí, kterým záleží na životě, to ještě můžeme zastavit. A proto bojujeme solidárně a pok po boku Valdštát Asfalt. A dokud bojovat budeme, tak Dany! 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 My bychom vám teďka chtěli pustit pozdrav, který vám nahráli aktivistky, co tam v tom lese teďka jsou. Ahoj, zdravíme z Danenrodského lesa. Momentálně to vypadá tak, že evikce zbylých treehouseů je u konce. Teď je už prokácený i zbylý les v Danenrodu. Celkově je prokácený pás asi 80 hektarů v lesích u vesnice Malbach, Hrenwaldu a taky tady v Dani. Jo, pokácením lesa boj místních proti stavbě dálnice A49 ale nekončí. Ten boj trvá už asi 40 let a lesní okupace je jenom jednou z jeho součástí. Díky zájmu médií asi tou nejviditelnější. Tady ten zájem je vyvolaný zejména brutalitou toho policejního zásahu, během kterého teda skončil skoro každý den někdo z našich kamarádů a kamarádek v nemocnici. Policie ve snaze vyklidit co nejdřív tenhle les pro těžářskou firmu nebrala ohledy ani na své vlastní předpisy, řezala lana lidí, kteří na nich byli zajištěni, používala tasery v 20 metrech výšky, mlátila lidi do bezvědomí, lámala lidem kosti, zatýkala lidi bez důvodu, drží asi pořád ještě 4 naše kamarádky a kamarádi ve vazbě na základě falešných obvinění. Jo. No a zároveň to, co se děje tady, je docela málo ve srovnání s tím, co se děje třeba uprchlíkům držených v táborech za hranicema pevnosti Evropa, což je teda naše velkolepá kolebka kultury a humanity. Je to taky málo ve srovnání s tím, co zažívají třeba lidi bezdomova teďka v Praze. To taky nevyvolává takový zájem novinářů, tak se... No. A možná právě proto, že tohle se děje před kamerama novin a odehrává se to vlastně v demokratickém státě, jako je Německo, tak tohle otevřelo hodně lidem tady oči a lidi tady jsou naštvaní, jsou nasraní na stát, který tohle umožnil, jsou nasraní na politiky, kteří tohle připustili, jsou nasraní na soudy, které to posvětili, na policii, která tomuhle pomáhá, jsou nasraní na tenhle vlastně systém kapitalistický, kterému v honbě za ziskem nevadí ničit ekosystém a ničit lidské životy. Lidi tady bojují různě, od sedících blokád v lese, po blokády dálnic. Lidi na policii v lese házejí kameny, někdo zapoluje policejní stanice nebo stroje firmy Straba, která staví dálnici. A i když tady jsou lidi s různým přesvědčením, tak všichni vědí, že to se v tomhle lese děje, je něco špatného. Jo, a co se týče třeba nějakých soli akcí, tak můžete podpořit naše kamarády a kamarádky, kteří jsou stále držení ve vazbě. Jedná se o asi 4 lidi, můžete jim napsat nějaké dopisy.
a můžete podpořit lidi, kteří se rozhodli tady zůstat a dál bojovat proti stavbě dálnice. Protože ta dálnice ještě nestojí, i když je les posekaný, tak pořád i posekaný les je lepší než les, les rozdělený dálnicí, na který jezdí každý den tisíce aut. Takže solidarita žije a boj pokračuje. Jo, tak to byl pozdrav z Dany a teďka uslyšíte proslov o policejní brutalitě od Alexe z Afedu. Děkuju, já jsem Aleš. Budu teda mluvit o takovým nepříjemným tématu o policejní brutalitě, která už tady byla zmíněna několikrát, která to vyklízení toho lesa ve velké míře doprovází. Jak už jsme řekli, tak vyklízení Dany od začátku provází extrémní policejní násilí. Vidíme, že když jde o stavbu dálnice, tak iluze demokratického státu nebo občanských práv rychle berou za své. Velká část blokádnického vybavení, jak už tady taky padlo, je promyšlená, ale stojí na jednoduchém principu. Jestli nás nechcete zabít, musíte nás složitě sundat. A němečtí policajti ale opakovaně ukázali, že riziko něčí smrti úplně netrápí. Zdokumentované jsou případy kácení stromů, na nich jsou uchycená lana, představující pro lidi nahoře jedinou ochranu před pádem z ohromné výšky. Tahle ta lana jsou viditelná a jasně označená, přesto je policie opakovaně přeřezávala. Při prvních dnech vyklízení tak fízlové způsobili zranění jednoho blokádníka, kterého přednutím lana schodili ze 3 metrů. Jindy aktivistku od vážného úrazu dělala jen pevnost ocelového lana, na něž dopadl pokácený strom. Dalšího člověka zachránilo, že se nadmíru důkladně jistil. Policie i s ním porazila nosný strom a kdyby byl dotyčný použil běžné jištění, byl by dost možná nyní mrtvý. Ale kdo by si mohl myslet, že jde o obyčejnou policejní neschopnost či nepochopení způsobu, kterým jsou lidé v korunách jištění. Jenže tak to není. Fízlové svůj přístup jasně odhalují tím, že blokádníky otevřeně mučí a zneužívají toho, že je samé před případnou obranou chrání zákon. Setrvale používají co nejbolestivější chvaty, lidi z čirého sadismu bíjí a ponižují. Hlavou jednoho člověka rozbili okno, jindy ve 20-metrové výšce stříleli taserem, jako by vyloženě chtěli, aby někdo umřel. Na aktivisty v mrazu bezdůvodně stříkají vodním dělem, nutí je hodin ležet na zemi, urážejí je, ponižují, jedné ženě ostříhali vlasy. Není divu, že se fízlové snaží všemožnými způsoby z místa vyštvat novináře a zdravotníky. To všechno v zemi, která se v mnoha směrech pokládá za vzor západní demokracie. V zájmu něčeho tak hnusného, jako je pokácení vzácného lesa. Policejní násilí proti lidem, kteří si dovolí nenásilně vzdorovat něčemu nemorálnímu, není ale zdaleka nějakou německou výjimkou. Řada z nás si odnesla rány a jizvy z různých akcí i tady v Česku. Připomeňme třeba protest v severočeském uhelném dole Bílina, kde policie lámala žebra, najížděla do bezbraných lidí na koních a zajištěně nutila sedět dlouhé hodiny na letním slunci. Na to navázali šílené pokuty a snaha trestat aktivisty, kteří v akci ani nebyli. Pokud si někdo myslí, že policie je ochráncem našich práv, kterému je na protestech hodné dokonce děkovat, měl by rychle vystřízlivět. Kdykoliv budeme dělat něco, co zabolí průmyslovou lobby nebo její politiky, policie nás dříve či později bude zaklekávat, bít, nasazovat nám pouta, urážet nás, porušovat vlastní pravidla a snažit se nás nátlakem odradit od další akce. Ale nikdy se jí to zcela nepodaří. Proti násilí máme totiž jeden druhého, naše společnou odvahu, solidaritu a naději, že svět může být jiný a lepší. A to je vzkaz, se kterým se obracíme na vás všechny, které zasáhlo děním v Danerodském lese. Navzdory šikaně můžeme a budeme pokračovat. Starejme se o sebe navzájem, organizujme se a nebojme se. Když nás někdo nenávidí, ukazuje, že se nás bojí. Nakonec vítězíme. Dany! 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 Dík Alešovi a poslední proslov by měl být Petr ze Socialistické solidarity o nadčasovým tématu, jimž je škodlivost kapitalismu. Děkuju. Kácení Danerodského lesa je jen další z mnoha příkladů barbarství, kterého se současný systém dopouští. Zní to jako kliše, ale kapitalismus ve své slepé honbě za ziskem opravdu nehledí na nějakou udržitelnou budoucnost. I zde je vidět, jak se nekompromisní logika systému dostává do praxe politických stran, které se prohlašovaly za ochránkyně klimatu. Je smutná ironie, že mícení lesa probíhá pod taktovkou Tareka Al-Wazira, hasanského ministra dopravy za zelené, jak už bylo zmíněno.
Hesenský případ ale není výjimkou a jak ukázal i proběhlý sjezd německých zelených, hodlají se stále více přiklánět k ochraně volného trhu před ochranou klimatu. Politická logika je jasná, chtějí na podzim do spolkové vlády s CDU-CSU. O to větší břímě pak leží na klimatickém hnutí za sociální spravedlnost. V Německu, stejně jako v České republice, je potřeba odmítnout zastaralé způsoby dopravy a produkce zboží a energie. Třeba tenhle autobus, dobře. Spravedlivý přechod ale kapitalismus zajistit nemůže, protože ze své podstaty preferuje okamžitý zisk nad dlouhodobými potřebami. Konec konců je to systém, který se obnovuje skrze ekonomické krize, takže o nějaké dlouhodobé udržitelnosti i v čistě ekonomickém smyslu nemůže být řeč. Aktuální vědecká čísla nám navíc ukazují, že kapitalismus je přímým ohrožením lidských životů. Nejde však už jen o dělníky v nebezpečných výrobách, děti těžící vzácné kovy nebo šičky pracující do úmoru v obrovských textilkách. Jde o téměř každého. Rozvrat klimatu samozřejmě odnesou a už nyní odnášejí ti nejchudší. Jeho dopady ale vidíme i zde v Evropě. Vyschlá půda, bleskové povodně, extrémní výkyvy počasí a narušení ročních cyklů. To vše se stále více objevuje. Přitom lesní celky, jako je Dannerecký les, jsou klíčové ve snaze se s klimatickou krizí vypořádat. Jedině silné klimatické hnutí za sociální spravedlnost může ukončit systém založený na honbě za ziskem a přivést na svět skutečnou demokracii, ve které lidé rozhodují o tom, jak a co produkují, od věcí pro každodenní potřebu až po vědecké supervynálezy. Ve skutečné demokracii, zahrnující ekonomiku, by devastace přírody a klimatu přestala být možná, protože prvním zájmem každého člověka je zachování svého života. Za takovou sociálně a klimaticky spravedlivou společnost bojujeme, a je nás na celém světě stále více. Ať žije mezinárodní solidarita! Ať žije mezinárodní solidarita! My jsme hned na začátku téhle demošky předali ambasádě otevřený dopis, který podepsali všechny ty kolektivy, který tady mluvili a dělali banery, a který jsem zmiňovala. Chtěli jsme to udělat až na konci, ale bylo nám řečeno, že už jim končí pracovní doba, takže to máme udělat co nejdřív. Takže to už je hotový. A já teda vám děkuju všem, že jste přišli, že vám to není jedno a že před vším tím, co se teďka v Hesensku děje a co se ale prostě děje všude možně na světě, takže předtím nezavíráte oči a že projevujete tuhle mezinárodní solidaritu a jinou solidaritu. A Dani žije, boj pokračuje. No border, no nation, no deforestation. No border, no nation, no deforestation. No border, no nation, no deforestation. No border, no nation, no deforestation.